Takže čau lidi, dneska si zahrajeme Slendrina the Seller. Slendrina the Seller. Je to něco jako Granny, ale jako je to zapojený jako do Granny ta hra. Ale prostě to je úplně jiná hra, jo. A tahle série bude na tři části, jak můžete vidět. Jdeme dál. Dáme easy samozřejmě, protože tato série nebude tak na dlouho, takže jdu první sem. Pokud nevíte, o čem je tahle ta hra, chodí po vás taková holka, je, hele, vidíte, to byla ona. Wow, ty jste ji viděli, to byla ona. Je to něco jako Slenderman, akorát že v holčičí podobě. Jo, takže, jestli jste se nebáli Slendermana, tak se nebudete bát ty Slendriny. Wow! Dobrý, easy. Jak jsem říkal, ta hra je jako zapojená víc jako ke Granny, protože Granny, jestli mám dostatek informací, tak myslím, že Granny udělala Slendrinu, takže já si ty jumpscary ještě pamatuju. Já jsem to hrál naposledy před 4 roky, ale ještě si ty jumpscary pamatuju. Je podle mě hned za mnou. Wow. Ona tady byla staknutá. To, co jste viděli, tak to je asi nejmenší, co jste teďka viděli, protože tam, kde jsem teďka šel, teďka, no to je ty druhý, asi bude ta nejdelší, myslím. Aha. Ta hra je ještě zabugovaná, jo, lidi, takže... Fuck. Co se děje? Já se musím jít k ní blíž. No jasný. Tehdy nic nebylo, tam je jenom zamčený. To jsou jenom zamčený dveře. To je všechno. A to asi bude ta nejdelší, jo. Přímo. Takže tady budeme strávit asi nejdéle ze všech chodeb. Wow! Tohle je easy? U Slendriny se bojím víc, než do máš tady knihu? Fuj, to bylo nechutný. Tady nám vyskočí ten pavouk, co? No, tak dobrý. Aha, no tak tady jsem už byl. Takže můžu jít zpátky. Dobrý. Nedobrý. To je zajímavý, že za mnou není. Let's go, kniha. Ne, dneska ne. Not today, thank you. Hell no. Ty byla tady, to je creepy, ale. Sedm z osmi, tak to je easy, ta hra. Takže tohle to využiju na ty dveře. Jestli tam nic nebude lidi? Ach jo. Neříkej, že jsem to je ten klíč?
Využiju úplně na hovno a to musím využít na tenhle ten. Doufám, že ne. Lidi, já fakt doufám, že ne. Já doufám, že fakt ne, jako. Cože? Takže jsem využil klíč zase úplně na hovno. Dost. Já se zase toho lekl. Fuj. Nevím, co jsi myslela, ale jsi fakt blbá v schovávání. Fuck! Dobrý, stihl jsem to. Oh! Oh, já se za ní nevšiml knihy. Mně zde vůbec bylo nějaká. A jen tak se to tady nespamlo. Tak jo, jeden klíč, to si budu šetřit. Fuck. Jaha, to můžeš vzít i takhle, nemusíš na to nemusíš na to klikat. What? Tady dnes si bude ještě jedna kniha, tak máme hotovo. Ale to, což pochybuju. To bylo nechutný. Kde jsou ty velké dveře tady? Kde jsou?
A jeden klíč. Ho! Let's go! Let's go! Ten, vezmu si jeden klíč.